Takže já debil nejsem, ale to Vašek, takže ale v pohodě. Ticho. Rozumíme si všichni, Vendovi to trošku trvá, chápu. Ne. Jak to, že jsi babička? Já nevím, proč jsem babička, já nechci být babička. Ahoj, já jsem Aki a vítám zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme takový menší opět simulátor, něco podobný jako jsme teďka zkoušeli ty, v podstatě jsme zkoušeli ty sekačky nebo různý jiný simulátory. A dneska tady máme o tom, že stárneme, nebo snažíme se stárnout. Jo. Momentálně jsme batolata, bych řekla. Ano, krásný batolata. Tak vypadáme batolata. Jako, že máme dupačky a jsme plešatý ještě a sbíráme tady hračky, alias kachničky, který se k nám jakoby se jako sbírají. Venda je kluk a má žluté bodíčko. Ano. A já jsem holka a mám růžové bodíčko. Jinak já si to tady, no. Jo, prodala jsem, jasný. Každá kachnička je prostě jeden coin v podstatě. Momentálně zatím, no. Nebo jeden dolar. Máme tady různý teda i zóny, který stojí 5000. Tak stojí ale dost. Věř mi, Maki, že za chvíličku těch 5000 tady budeme mít o to celkem do rychle. Jo, já se tady kouknu na ty reberty a to stojí jeden za 50, no tak co? 50 tisíc a věř mi, že za chvilku bude. Dobře. A máme tady ještě prý něco, co jsi říkal, nějaký upgrade nebo co takový, jo, ne? Jo, běž normálně do shopu. Do shopu. A vlastně v tom shopu tam máš nahoře range, ano. To je jak se ti zvětšuje to kolo kolem tebe, který jakoby získáváš ty věci, tak furt to můžeš upgradeovat. Já už mám třeba 500, ale kupovat si jedko nemůžu, protože mám ten za 300 pade už. A musím to kupovat postupně nebo můžu přeskakovat? Můžeš přeskakovat. Dobrý. To je právě super. A pak máš dole upgradey ještě. No. A tam máš vlastně, že se ti vylepší možnost mít víc těch petů, jo? Že jo. Vlastně, já jsem si koupil to první. Ano. To je za Jemmy, ale tak to nic, to je za Jemmy, tak to kupovat nemůžem. Jinak, ty zvířata nebo ty pety, tady na to koukám, ano. Tak koukám, že jeden je za 2000. Jo, tak to je celkem ještě dost pro nás, takže prostě jako zatím smůla, jinak tady chodí takový, já nevím, co to je, asi pes brailema, nebo aspoň to tak vypadá. Jinak, ale všimli si, že ten týpek, co tady chodí, už je to jako dospělák. Ježiš, a jo, tady. A stejně je na začátku, já si fakt myslím, že za každý rebirth, co my dostanem, že my opravdu zestárnem, což bude docela zajímavý. Jo, možný to je, ale fakt ty reberty fakt stojí mega hodně, takže zatím budeme takhle hezky chodit, sbírat hračky a zároveň se nám budou přičítat kachničky. Kachničky. Kachničky, jo. Který pak prostě prodáme. Kdo by měl rád kachničky. Ano. Jsou prostě top, si myslím, i ve starším věku. Ano. Ok, jo. Tak menší sranda. Jinak já už teda sbírám jako celkem dost. Jo. Ale je fajn. Co musím pochválit na tomhle simulátoru, že nemusíte klikat, že jenom chodíte jak ty vocasníci v podstatě. Jo. A jenom chodíte, že prostě ani jako kamerou v podstatě nemusíte hejbat a jenom chodíte dopředu, dozadu a nic neklikáte. Jo. Můžete se všimnout, pravou ruku mám nahoře a jenom fakt chodím, mám takový neutrální ksicht, no, nevím, takový to... Jo, super, musím chodit, no. Dobře. Něco takovýho. Škoda, že tam nepřidali ještě něco jiného, nebo jako nějaký ksichtí, nevím, třeba s dudlíkem, nebo takhle, to by bylo hustý. Třeba to v dalších lokacích. No, třeba jo. Ne, očividně ty to tady prodá, když tenhle ten týpek, ten tady chodí furt tady a dál nejde. Těžko říct, no, ale uvidíme. Já jsem na to celkem zvědavej, protože to vlastně potřebuješ 5000 gemů za to. A když vlastně rebirthneš, tak získáš ty gemy. Jasně, takže že stejně potřebuješ ty rebirthy, ale ty stojí strašně moc. 50 tisíc si myslím, že nebude zase taková jako. No zatím mám tisícovku a nejradši bych si pořídila toho peta, že jo, za těch 2,5 nebo kolik jsi to říkal. Já taky na něj šetřím, 2000 stojí. No jasný. Hele, tak budeme chvilku šetřit a dali bychom si to, až když budeme mít nějakýho toho peta, aby jsme se někam trošku zase posunuli. Tak jo, Maki, já už ho můžu mít. Já ještě ne. Schválně, já jsem zvědavý, co nám ten pet vlastně přidá, jo? No jasný. Získal jsem úplně to nejnormálnějšího medvěda, jo? Ano. Takže já se ho ekvipnu. Ano. A dává mi dvakrát kachničky a zároveň dvakrát peníze. Tak to je dobrý. O, počkej, co dvakrát? Já teď, když to sbírám, tak no. Získávám třikrát. Tak to je trošku divný, ne? No vidíš. Vlastně, fakt jako třikrát a není víc kachniček. Tam spíš plus dva?
Hele, počkej, kouknu se. No, že ty máš jakoby plus jedna, plus dva je plus tři. Ne, ne, on, ne, takhle, už to chápu. Ty máš sama za sebe krát jedna. A díky tomu Petovi máš ještě jakoby za ní máš krát dva, takže máš krát tři. To je divný, co? Co jsem právě řekla? Ty říkáš plus tři. To je jedno, furt je to... Tam je plus tři. Já mám krát, ale... To je jedno. Já tam mám fakt krát tři. Dobře, tak uvidím, až já to teďka prodám, jo? Dobře. Ty kachničky, kolik teda jako přidávají. Wow, wow. Ty krát, to docela hodně peněz mám teď. Já mám králíčka. Králíčka? Já taky teďko, druhýho. Já mám králíka. Okej. A já mám teda krát čtyři, krát pět. A pak mám nějakýho sir psa. No ne, že bych to říkala správně, ale v pohodě. No, ty máš no. U toho králíka nebo u toho jinýho, máš krát něco. Ale ber to tak, že to krát je jakoby v podstatě plus, protože ty máš plus jedna, tak tam to je, když je tam krát čtyři, tak to budeš mít plus čtyři, takže je to plus pět. Jo, vlastně ano. Takže já debil nejsem, ale to Vašek, takže ale v pohodě. Ticho. Rozumíme si všichni, Vendovi to trošku trvá, chápu. Ne. Ale nic ano. Nic takovýho. Prostě chápu, Vendo, jsi pomalejší, ale v pohodě. Ne. Hele, teďka ti to můžeme odpustit, jsi batole, jo? Jsi blbá. Takže mu to lidi odpouštíme, prostě Vendo je odsaz. Jdu si pořídit teda ještě jedno opět, aby jsme měli, takže mám krásnýho Bunnyho taky. Takže hezky budu mít dva, jinak koukám, že se teda můžu i sami upgradit, takže to je taky dobrý. Jo, jo, jenom nevím, jestli ti to dává jako nějaký, jak to říct, když se upgradenou, jestli jsou vylepšení potom to nevím. No asi očividně bych řekla, že ano, jinak by to tam asi nebylo. Dobře. No, jako většinou v každém simulátoru, když tam jsou ty pěti a zlepšou se, tak je očividné, že budou o trochu třeba lepší, ne o tolik, co bychom chtěli, ale o trochu. Dobře, no, jako uvidíme, no, já teďko jdu teďko jaký dát sell, kolik dostanu, Maki, já mám 26 tisíc. Počkej! Maki, je, co? Já jsem vyrostla. To seš ty tady? Jo. Skákej. Jak to, že seš babička? Já nevím, proč jsem babička, já nechci být babička. Já jsem malý kluk, já jsem tvůj syn. A proč jsem bába? Já nechci být bába. Tak to je fakt divný. No to teda je. Chápu, možná podle toho, kolik rebirth, máš... A jsem mimino opět. Já vím proč. Protože rebirtem, co jste, když už máte na rebirt, tady na tohleto, a máte to 100%, tak jste bába, jak to koupíte, tak je to zase na nule, takže jste batole. Ne, já to chápu. No čím jo? Víc máš peněz, tak tím jsi starší. Protože já mám jenom 27 tisíc, a ty jsi měla pade už. Ano, měla jsem totiž na ten celý rebirt. No, ježiš, to je divný. On to zase nepochopil. Co? Jako kdybych to teďka tady opět neřekla. Já jsem taky starý už. No protože už budeš mít na ten rebirt. Jo. Až budeš mít na celý, tak budeš starý. Bože. Takže postupem času jako tvoje, nebo vaše linka života starý. Je ten rebirt, který musíte nazbírat v podstatě. Jo. A jak to zase koupíte, tak jste mrňavý. Ne, že bych to řekla předtím, než to Venda řekla. Ale v pořádku, zase říkám, každý to říkáme dítě. Úplně jinak. Byl dítě. Ne, každý to říkáme jinak. Ano, ale já to řekla dřív. No a co? Nevadí. Já bych si ale asi možná mohla vylepšit... já už mám zase 57 tisíc. Já jim koukám, že máme jakože těch... Ne, že peněz, těch džemů máme 750, já jsem řekla, že budeme mít víc. Já už mám 1500. Oh. Takže po každý získáš 700 pade tím pádem. Ano, po každý získáme 700 pade. Já bych si nejradši chtěla trošku vylepšit ten svůj range. Takže to hned jdem napravit. Ježiš, to je hustý, jak jsem malej kluk. A máme 36 tisíc, takže můžu si koupit tenhle ten. Ne, že by to, že by to pomohlo, jo. Nevím, co je na tom jako dobrýho nebo tak, ale myslím si, že to je takový pro dobrý pocit, tak jsme něco pořídili, jo, asi takhle. Ne. Teďka už to bude chtít asi mnohem víc, já mám jednu tak něco málo před třetinou první, takže teďka si myslím, že když se vrátím zpátky, tak už to budu mít zase, že budu stařena. Ne. Opět, ne, že bych se takhle často stávala starou. Oh můj bože, čuč na mě, já jsem ale kočka. Jak to, že jsi takováhle kočanda?
jsem kočada. Teďka bych řekla, že jsem dospělá, jo? Asi bych řekla, že jsem něco jako maminka bych měla být, když se takhle podíváme na svoji lineu života, jo? Ale... Mám čulinda. Takhle asi bych jako máma nechtěla vypadat, jo? Ale nechci říkat, já mám 37 tisíc a jsem furt batole. Dobře, už to máš, potřebuješ už víc. Já už jsem zase stará. Divný. Tím pádem zkusíme to teďka. Naposled. Já budu pomalu sbírat, jo, tady něco sebereme, protože bych chtěla vidět sebe za všechny linky, které tam jsou. Dobře, jsem batole. A, já jsem klučík. Tady něco seberem. Já bych právě chtěla vidět taky, jak vypadám. Dobře, furt jsem batole. Teďka už to bude chtít trošku víc, tak tady něco sebereme takhle na kraji, ať se neřekne. Teďka prosím už chci být, dobře, stále jsem batole, tohle bude asi takové jako těžší, takový oříšek, aby jsme něco, někam se vůbec posunuli. Co teďka, stále jsem batole. Maky je stále batole. Já chci vidět, jak vypadám přesně jako Venda v tom jako dětským roku, řekněme cca 10, dobře, furt jsem batole. To vůbec nevadí, Maky, tebe to vadí snad. No já chci právě vidět to starší moje, že jo, já. Dobře, stále jsem batole. Neříkejte mi, že já to mám snad jenom dvě linky. Nebo tři. To ne. Stále jsem batole. To už je fakt divný, ale. To už je fakt divný, ano. Ha! Konečně! Jsem dítě! Hele, celkem mi to je podobný, kdybych si udělala takhle drdoli nahoře, tak mi to je podobný, jo? Já jsem tvůj mladší brácha. Okay, dobře. Teďka se zkusíme pokusit zestárnout opět. Takže jestli tam ještě máme něco jiný. Asi bych řekla, že ne, že fakt máme, jo, za chvilku se stanu jakoby tou mamkou v podstatě. S růžovejma vlasama. A pak se stanu babkou, která už je skoro zralá. Na hrob. Na hrob, já jsem chtěla říct do hlíny, ale to je jedno. To je něco podobného. V podstatě jo. Takže ok, tak to je zase jako fajn, že tohle takový si myslím, že nový. Tohle myslím, že asi nikde asi ani nebude. Takže to je fakt good. Jinak Maky, ty upgradey za ty gemy, tak ty si upgradeuješ stále furt dál a dál. Jakoby v podstatě já jsem si to za 250 teďko koupil a můžu si to koupit až 75krát. To je docela dobrý. To je dobrý. Tak jo, mám 4 reberty, mám 3000, kolikže potřebuji? Tam třebu 5, myslím, že do další zóny. To asi jako nezískáme, ano, 5. To asi nezískáme, tak proto tady jsme viděli předtím toho dospěláka. O můj bože, tady někdo má pety, hamburgery a jde do další. Jo, to je v té druhé zóně, o můj jo, bože. Tlustý. Tak to můžeme získat teda tom. Hustý. Já bych asi možná zkusila, nebo chci se podívat, neukazují se nám tady všichni pety, jo. Aha, já jsem 5% tohle to vždyť, já jsem si nepořizovala další pety, ne? Nevím. Já mám jenom 2 a nejlepší je tato, ten jo. Tak to je jako dobrý, že máme druhýho nejlepšího. Jo, to jo, já mám to samýho králíka, no. Tak to, chtěla jsem si původně jakoby pořídit ještě nějakýho terapeuta, jo, aby jsme většinou, že jo, chcete mít toho nejlepšího, protože je to mnohem lepší, než když máte toho nejhoršího v podstatě, jo. Sice je taky dobrý na začátek, ale pak už to je taky, chtělo by to asi něco víc. Nevadí. Tím pádem asi, když už, tak musíme jenom šetřit a šetřit. Ale jakoby v podstatě jsme si ukázali celý... hele, teďka mám novou holku. Jo? Jo. A možná se nám budou přidávat i možná ty... holky. Ty. Teďka jsou vlastně ty vlasy, které máme normálně, akorát jsou už šedivý. To je hustý. A ty jsou taky dobrý, možná se nám tam budou i fakt právě přidávat i nějaký ty různý stádia toho stáří. Možná, nebo se pletu, to nemůžu říct. Ještě tak mi to napište do komentářů, to by bylo fajné. A myslím si, že tady to asi s Vendou ukončíme, protože už je to furt dokola, ukázali jsme si celý potenciál této hry. Takže upgradeovat se, zároveň stárnout od mladýho po starší, nebo nejstarší, řekněme. Zároveň získávat liberty, zároveň se prokousávat dopředu těma zónama a sbírat tady věci. Takže asi tak. A sbírat kachničky. Tyjo, to by mě zajímalo, co se pak sbírá v té další. Možná ty hamburgery? Koukneme se zblízka. Poslední rebirt, co kupuju? Teďka, pak už to stojí fakt hodně. Sice jo, asi bych to měla za chvilku. Ne, opět se
to, vždycky tam je možná to stejný, takhle. Se koukneme, nevím jak dál, ale tady je furt to stejný, okej. Okay. To je divný. Je to divný, nebo třeba se to otevře, nebo ukáže pořádně až... Nebo se to jenom ukazuje teďko, když jsme v této lokaci. Teďka jako. Jsem to chtěla říct taky přesně, takže to nemůžeme říct. Když tak mi to napište do komentářů, pokud jste to hráli, nebo tak, nebo si to zahrajte. A my se uvidíme u další videa, takže se doufám, že se vám to líbilo. Mějte se krásně a čus. Čus.